vás vítáme u našeho 9. vlogmasu. Teď jsme vstali. Mě teda čeká opět ještě další žehlení. Já se z toho nezbavím. To už asi 3 dny a furt. Už ale se to blíží do zdárného konce. Tak snad. Jiříček se vyspinkal hezky. Vzbudil mě, takže asi dobře, no. Vždycky, když on se zbudí nějak, tak je to pak dobrý. Když se zbudí sám od sebe, když ho nic nevzbudí. A jinak dneska vůbec nevím, co budeme dělat. Budu vařit a žehlit, tak uvidíme, jak Jiříček bude spát odpoledne, jestli mě nechá něco udělat. A už vstala. Vstaleš? Jinak furt je ten nudlovej král, jako jo, takže tak. Jirka už je v práci. No, furt je to nudlovej král. Jirka už je v práci, upravuje WC a snad se nám vrátí nějak brzo, no. Měl by končit kolem 3:30, takže by snad 4 mohl být doma. Tak uvidíme. Řík si hraje. Uspávání v procesu. Jsem zachlíbený koč. A od pití. Jsi narychle? Přesně takhle od toho pití. Pojďte mi to. Tak. Přes práh. Ještě, že tady ty přechodové listy máme. Ahoj, Betínku. Ahoj. Ty tady máš teplo, člověče. Ahoj. Ahoj, koloušku. Já jsem dávala kočičkám vepřový maso, víš, od řezky. Ty to cítíš, víš? Ahoj, dědouši náš. Ahoj, dědouši. Dáme nožičku? Dáme nožičku? Jo, to jde do nás. No. Ne. Ne, choď tam, lumpe. A honem vstávej. Honem vstávej. No, tady je tátuch výmysl, pneumatikový záhon. Ale je mám, jo, takže viď, a ten tady furt oxiduje, jašeši, ne, pomalu vstávej, nestékej se a povstávej, honem, jo, pojď honem, pojď honem a honem vstaň, jašeši to tíva, a ty jsi zase zapráskanej, viď, tam je bazén. No, konečně venku, viď? Na vzdoušku. Pojď, ne. Nebuď tvrdohlavej, jsi jak táta. No, táta. No, a stávej honem. Nebuď na té zemi, prdelko. Ať zase nenastydneš.
Máš hlínu. Co ty tam hlína? A travička? Hani to nepapej, jo? To je fuj. To ble. Ble. Je tady sejček, tady máme. Jinak pojďte se mnou, co mi přišlo? Přišel mi takovýhle obrovský balík, no obrovský, placatý balík z Alzy. A pojďte se mnou podívat, co v něm mám. Přišel mi takhle asi zhruba před 4 hodinkou, takže to je hnedka takový čerstvý. Obě dvě věci z toho jsou dárky k Ježíšku, i když jedno takový dárek, který ještě nebude Jiříček vnímat, to druhé je pro mě, jo. Takže to odbalíme. Nechci nic propíchnout, takže to dělám opatrně, takže dobrze. Helejte. Takže aha. Je to ještě takové krabice, teda nerozumím tomu, proč to nedali čistě do krabice a museli tam dát ještě ten igelit, ale dobře. Takže už první věc. Je tato, to je tak jako pro mě i pro Jiříka teda. Je to tahletá taška od Zopy. Je to vyloženě taška, která se dá dát jak na kočárek, tak vlastně na kočárek si tam dá jako tablet, telefon nebo něco, že se to dítě může dívat. A tady jako vyloženě to takhle vypadá, takováhle taška se z toho dá udělat. A nebo tohle nám šlo, že se to dá dát na auto, na sedačku v autě. A že to Jiříček tam bude mít hračky, může tam dát nějaký tablet a aby se mohl dívat. Je to poměrně jako placatý, skladný, uvidíme pak na Vánoce, ty to rozbalovat nebudu. Je to pro mě i pro Jiříka k Vánocům. Je to na tablet až do 11,5 palce. Je to prachoodolná tkanina a je tam plno kapes. Takže prostě fakt jsem spokojená. Jo, tady to nějaký 3 v 1, myslím, že tam píšou, jo, 3 v 1, organizér na sedadlo 3 v 1, jo, já jsem spokojená. Takže to bude takový, už jenom takový doťuk Ježíška. Tady to má takový poutka na to, no podívám se na to, až bude ještě druhý den, až se to bude úplně všechno rozbalovat, takže to je první věc. A ta druhá je pro mě do auta od firmy Sixtol. Je to jako takový skladný organizér, tvrdý teda, je to se mi říkají z tvrdýho jako plastu, tvrdými, jo, jsou tam 3 přepáčky, to je to skladací, je to do auta, když asi nevídou tašky na nás nebo to, takže jsem nucená to tam nechat prostě švihnout do kufru a něco se tam rozbije, takže tohle je moc dobrý na tašky a na všechno. Takže to jsou jenom takovéhle drobnosti. Jinak teda my letos balíme Ježíška trošičku jinak. Máme vlastně, protože mě balení prostě nebaví, jo. Takže jsem vymyslela, že se pořídí tyhle ty obří tašky. Ty jsme koupili vtedy všechny, všech 6, teda oba dva vzory. Bílé tašky mají kluci a červené tašky mají holky u nás. A vlastně takhle je nás jako 6 dospělých, takže mezi ty dospělí to takhle rozfrcnu v taškách. Jinak Jiříček má tady normálně klasika balený dárky jako v balicím papíře. Tomu to nemůžu ochudit, jo, ale jinak u nás se řeší teda Ježíšek letos takhle, jinak jsem to vždycky balila. Takže teď letos to bude trošku jako změna. Máme tady večer 9. z prosince a nějak hrozně rychle to utíká. Je to takový až jako neuměrně to utíká. Já mám ty vlasy strašně, ale je večer, jdu do sprchy, jak to mám jakých tyjo tady. Máte to taky tak? Já jsem jediná takovýhle dement. Co s tím děláte? To vzala mašinkou nejradši.
No, prostě. Dneska to bylo takový náročný. Ještě jsem jela s mámou do T-Mobile do Kutní Hory kvůli tabletu k Vánocům, ale tam už to nevyšlo, protože už jsme brali nějaký zařízení, jakoby k Ježíšku, takže to tam už jakoby nevyšlo. Ale nenechali jsme se zkazit jako náladu, takže jsme se stavili ve farmářské prodejně, která tam je nově, já to úplně jako nevím, jak dlouho to tam je, jo, ale je to tam krátce v Kutní Hoře, takže tam jsme se zastavili a takový tak strašný ňamky. Já teda jako, měli tam i produkty vody živiny a to já miluju, to je kimči, takže to jsem hnedka nabrala. Jirkovi klasika utopence, jo, no fakt vypadám jak negramu, tehdy byla do půlky hlavy plešatá, jo. Já vím, že mám vysoký čelo, jo, ale ty vlasy, to je podporujou, no to je jedno. To je ještě horší. No a takže jsme jako plno jako dobrých věcí, takže jsem jako ráda, že jsme narazili na nový obchod se zdravým a hlavně kvalitním jakoby zbožím. Je to jako přímo z místních farem. Co se na mě sápeš? Jiříček už spinká, tak se na mě sápe naše kočičí miminko další, třetí kočičí jednolidský miminko máme. Takže jsem na to strašně jako ráda. Pořídili jsme nějaký smetánky pro Jiříka, chleba, strašně moc dobrý, škvarkou pomazánku, Jirkovi utopenci. Jo, tady jde další princezna, kočičí. No, Jirka, ten je vyhřívaný, dneska z práce, uchozený, nemůže chodit, nějak ho bolí pravá noha hodně, ale zítra jde do práce, vstává ve 2, takže to bude taky zajímavé. Když zbudí Jiříka, tak vstávám taky ve 2. Takže doufáme, že vydrží. No jinak, nezbývá mi nic jiného, než pro dnešek vám popřát krásný zbytek večera. A snad to nebude tak rychle utíkat, protože máme s Jirkou naplánovaný na víkend nákup. Tak doufám, že to prostě nějak extra rychle neuteče. No prostě mám strach z toho, jak to strašně rychle utíká. První Vánoce, jakožto rodiče. A nějak hrozně se to blíží a já se bojím, abych měla všechno. Tak mi klidně dejte vědět, jak to máte vy s přípravama. Jestli teprve začínáte, nebo jestli už máte, finišujete, nebo jestli už jste skončili. Já si myslím, že už mám teda hotovo, ale furt mi tady jako něco říká, že tam ještě něco bude nějaký dodělek. Tak jo, tak užijte si 9. prosince a s váma a zase zítra. Tak pa!